Pana ministra Hegera znám mnoho let, ještě z doby, kdy jsme ani on, ani já netušili, že bude někdy ministrem zdravotnictví, v době, kdy se svým týmem vedl velkou fakultní nemocnici v Hradci Králové, takže tato nemocnice se nikdy neodstla v dluzích a dělala velice dobrou medicínu. Jeden z hlavních takových atributů reformy zdravotnictví je takzvaný standard a nadstandard. A já mám obavy, že lidé to moc nechápou. Ale ve skutečnosti je to jednoduché v tom, že odsud, tady jsme na Konečné ve Střešovicích, můžeme do města na Václavák třeba buď dojet s tramvají, které teď jsme, nebo můžeme jet s taxíkem, anebo tam můžeme jít pěšky, to bude trvat díl. A v rámci té reformy zdravotnictví vlastně je to totéž. Jde o ten konec tak, abychom se na ten Václavák, kam chceme, dostali, a abychom se tam dostali spolehlivě. Spolehlivě budou všechny ty tři cesty, ale chceli jet s taxíkem, tak si samozřejmě musím něco připlatit, to stojí víc. Reformy, no, ono je to jako rádo opakuje, je to jako chytlavý slovo, ale já to nevidím zas tak moc jako změny, které by byly tak dramatické, jsou to spíš jako evoluční změny, které se plánují. Poplatky, které já třeba osobně považuji za správné poplatky a je potřeba určitě pohlídat všechny možné okolnosti, tak aby to někomu neznemožňovalo ten přístup ke zdravotnictví. Tak ale poplatky už tady ale byly a teď se akorát mluví o tom, jak mají být vysoké. Pan ministr to nemá jednoduché s námi, s lékaři, nemá to jednoduché, ale ani s pacienty a nejméně jednoduché to má s politiky dělajícími takzvanou malou politiku, to znamená tu místní, kdy samozřejmě naráží na velký odpor při reprofilizaci některých nemocnic. Bohužel my se v současné době tváříme tak, že všichni máme na toho taxíka. A pokud se tak budeme tvářit i nadále a pokud budeme poskytovat všechno všem a všude, tak to skončí přesně opačným stylem, že to zdravotnictví nebude lepší, ale naopak na ten Václavák bohužel budeme chodit pěšky všichni. To české zdravotnictví je velmi kvalitní a vlastně vždycky bylo, co já si pamatuju. Často bylo kvalitní ani ne tak díky tomu, jak bylo řízeno, ale spíš navzdory tomu, jak bylo řízeno. Takže jsem docela rád, že jako v dnešní době je tam prostě zrovna pan ministr Heger, který si myslím, že zdravotnictví rozumí. Víte, za více než 20 let se se zdravotnickou reformou neudělalo nic jiného, než že se o ní mluví. Nyní se chce všechno vyřešit za půl roku a to asi taky není správné řešení. Je však jasné, že se musí něco udělat, že se to musí udělat v reálně krátkém čase, avšak ne překotně a zbrkle. A proto si myslím, že dejme panu ministrovi určitý čas a prostor, aby tyto myšlenky, které jsou zcela nezbytně nutné, mohl rozumně realizovat. Veřejnosti se celý ten problém promítá tak, že přijde do nemocnice a něco navíc zaplatí. To je hloupost. Na to připojištění, na toho taxíka se samozřejmě pojistím teď, abych si ho mohl vybrat, dejme tomu, za 20 let. To není tak, že bych přišel do nemocnice a panu doktorovi dával 20 000 za lepší kloub. To je tak, že já se připojistím, budu pojištěný a budu vědět, že dostanu buď lepší kloub, nebo mě bude operovat pan profesor, nebo i na ty hotelové služby. Takže v tomto smyslu je to jediné správné a jediné svým způsobem i fér vůči všem. Jdem rychle ven, ať nás neodveze.